Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího nedělního dílu Všeho chuť her s Dárnem, tady ve spolupráci s Tondou Kavim, což je můj kolega z naší firmy pro kamiony. Jsme se rozhodli, že si zajedeme nějakou zakázku a zároveň vám tak ukážeme tuhle tu zajímavou, opravdu zajímavou hru, která není jen o stupidním ježdění kamionu. No, i když má to s tím dost společného, ale tak budíš. Tak přepneme si pohled kamery do kabiny. Tak Tondo, můžeš přivítat. Tak taky zdravím do videa. Taky zdraví do videa. Budeš slavnej na starý kolena. Ano, a teďkom, abych vám vysvětlil co a jak. Tady v Brně, kde se právě nacházíme podle mapy, jestli mě to dovolí zastavit. Jo, tak tady v Brně máme my vlastní garáž, kam jsme se teďkom přesunuli, aby jsme se s Tondou potkali. Máte tady různý firmy, kterých si můžete brát kšefty a vozit prostě materiál, který oni potřebujou. Tak, když se podíváme na tu mapku ještě jednou teda, tak tady máme dole nabídku nákladu a máme tady různý kšefty a my jsme chtěli najít něco rozumného. Semka dolů do Rakouska, abych si trošičku roztáhnul mapu, jelikož jsem si vymazal svůj hlavní účet při formátu počítače. Jinak předem upozorňuji, hra je dost náročná, co se týče multiplayeru, když je ve městě víc lidí, tak to laguje jako kráva, takže když tak omluvte, nedá se s tím nic dělat, kort ještě když natáčím, tak je to takový bonus. Tak tady si naklikneme Brno, že jsme v Brně a budeme hledat kšeft někam teda. Já jsem tady vyhledal kšeft do Linců, jo, to by mohlo být vončo. Tak vám to ukáže na té mapě, seberu teda kšeft. A už by mě měla mapa navigovat, kam mám jet. Není to snad ono? Není to, nejsem zrovna v té firmě, v který mám nabrat ten materiál. My jsme se mohli podívat rovnou. Co to jinak, jaký máš ty poznatky ze hry? No tak to nepřekvapivě to zábavný, na to jak to vypadá z začátku. Až závislost, viď? By se dalo říct. Trošku maličkou. Jo, ale dobrý, já tady mám ten kšeft do toho Linců, takže já ho beru. A ty si říkal, že máš kšeft někam, počkej, na věc je připraven, pokračuj do nakládací oblasti. Jasně, takže já nenakládám tady, já musím nakládat někde jinde. Tak, nevadí vůbec, ale máme červenou, to je akorát prostě zkusit to, jestli to dá pokutu nebo nedá, viď? No, to můžeš vyzkoušet. A je tam. Tak nic, ale počkejte, to jsem ještě neviděl, podívej se, kde mám ten návěs. To vidím. Já jedu naložit, tak to mám trošku dál, už jedu radši zrovna. Takže to neuvidím. Ty vole, tak tady jsem ještě návěs fakt nikdy neviděl. Já ho mám úplně mimo. Já už to vidím, že to bude buglí a že to se nepůjde naložit, jako včera. Moje nervy, jo. Já ho mám úplně mimo, úplně... Na silnici ho mám tady. To se prostě nevídá zase tak často. No teď mi ten multiplayer hodně nějaký rozhrasovaný. No snad to naložím, ty. Snad to tady mám takhle nakládat. No uvidíme, každopádně uvidíme. Tak. Tondo. Drž mi palce, aby to fungovalo. No, doufejme, no. Hele, ono to fakt jde. Já ho fakt mám nakládat tady, ty, to je šílený. V tom je docela problém, no, v tom útráku, jestli to dělá, co chce občas. No, jasně, no. Čekaj, ale já zkusím schválně se tady vejdu. Jestli se tady s ním vytočím. Hele, vejdu. To je bomba, já jsem zkušený řidič. Jinak je tady možnost i rádia, normálně reálního Evropa 2 a podobně, ale nebudu to teď pouštět kvůli copyrightu. Takže asi takhle, jinak auto si můžete vylepšovat, můžete si nakupovat různý detaily, jako okrasný a taky blbosti, ale tady nějaký týpek stojí, jak já ho vemu. Jo, jinak hra se dá ukládat. Vaše aktuální pozice, pak si můžete zase rychle načíst. Jsou tady blinkry a různé takové věci, které já prostě nepoužívám. Já jsem totiž hovado a jezdím jako prase. Tak jenom takhle, když kouknu a tak jsou na serveru nějaký lidi. Neznámí, bůh ví, co to je zač, nevíme. Můžete si kupovat teda auta lepší, s lepším výkonem, lepším motorem, jsou tady levely, za který si pak můžete kupovat lepší vybavení, nebo ne za ty levely, ale díky těm levelům si můžete kupovat lepší vybavení. Je mi jasný, že tu hru všichni znáte, ale prostě proč si ji takhle v neděli nezahrát a rovnou i nenatočit, ať to máme pěkně při jednom. Tak náklad mám naložený, hele, já už pomalu vyrážím do toho Linců, kde ty nakládáš? No, už jsem teď taky připojil a pojedu, no. Jo. Já jsem někde v tom San něco. Sun Builders, tačky, hele, já kouknu na mapku, já mám furt zaplístě, radši nevím proč. Tak už se mi to vyplo, super, kouknu na mapu. Sun Builders, jo, takže ty jsi byl jakoby na severu toho Brna. Jo. Jo, takže hele. Přes nějaký okres mi to táhne na Vídeň. Na Vídeň? Jo, souhlasilo by, výborně. Tramery. Jo, přesně tak já jsem kousek zatím Tramery. A počkej, já se kouknu, jestli je nějaká benzína. Je tam benzína, hele, tak já počkám na benzíně, OK? Jo. Já pomaličku vyrazím, dojedu si natankovat, samozřejmě tady musíte i tankovat. Abyste udržovali vozidlo v provozu, že jo, Tondo?
Máme, no, s tím, občas se to nepodaří. Máme s tím zkušenosti, že skončíme 2 metry před benzínovou pumpou a už s tím člověk ani nehne, musí se zavolat odtahovku, že? Drahou odtahovku. Jinak hru mám hodně osekanou teďkom, je to opravdu nutné, takže jenom berte když tak ohledy. Můžeme se tady přepínat různý pohledy kamer, což si myslím, že je paráda tohle. Já teda bych teďkom nedat naboural, jo? Já tady v tom pohledu moc nejezdím, ale tak budíš. Šakle, takhle, jo, kamery klasika. Pohodička, couvací zrcátka, ty se dají všechno vypínat, můžeme se tady přepínat tu navigaci, můžeme se tady zjistit, co vlastně vezeme, kam to vezeme, odkud to vezeme, kolik za to dostaneme, kolik je to kilometrů, jak vidíte přesně dole. Máme tady displej před náma, který nám ukazuje v rychlosti, teplotu, čas a kolik jsme najezdili s vozidlem kilometrů, jak vidíte, mám tam naježdíno 1851 km, nebo ono to možná na tom videu nebude k přečtení, ale tak budíš 1851 km, takže auto je relativně nový. Bohužel moje stará kára, na který už jsem měl naježdíno 15 000, tak musela jít do šrotu zároveň i s formátem. Tak, hleď, já mám natankováno, dneska jsem se vešel do 400, což se hodí. A ty už se řídíš k té benzíně? Jo, už to valím. Tak jo, já tě nechám předjet. Ukážeme, jak to laguje na těch serverech. Hele, nějaký André Flux, rád bych na tebe zatroubil, brácho, ale nevím, kde mám troubení. Hele, on má nějaký jiný návěst, tyjo, nějaká nová firma? Nebo... Ty jsi tankoval toho Trameri, nebo jde po cestě? Já jsem už po cestě. Já jsem teďkom na té benzíně mezi Vídní a Brnem. Jo, tak já se kouknu na to, jestli tě uvidím. Ještě tě nevidím stále. No a teď vyjíždím z Brna, to jsou ty červený, než se člověk prokopí. Jo, jo, jasně, hele, tady už se sem řítí nějaký týpek, takže já radši ukládám hru, abych tady o to nepřišel. To je pěkný, tě, ten Marble, ten je fakt hezký zvenku. Ale ten topovej kamion, ten nejvýkonnější, tak stejně stojí za prd, viď? Zlatý Volvo. No, zlatý Volvo. No to moje teďkom vypadá hrozně, vypadá to jak z nějakého debilního kindervajíčka, ale budíš, co se dá dělat. Hele, teď mě nějaký týpek chce nabourat. Ne, nechce, dobrý, vyhnul se. Jak vidíte, ten už tam má prostě plno vybavení, já ho tam mýval taky, ale přišel jsem o to a teď si to musím všechno najezdit znova, ale to nevadí. To nevadí, ty začátky ve hrách jsou vždycky krásný, takže si to budeme spolu pěkně vychutnávat. No, i když pouze v jednom díle. Tak, Tonda už se řítí? Ne, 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 ne. No, už jsem u benzínky. Počkej. Tonda Caviano, hele, vidím tě, super. Takže já se přepínám pohled a pomaličku vyrážím za tebou. Pěkný bagry vezeš, tyjo, kolego. Máš s tím pak nějaký úmysly s těma bagrama? No, někde vybagnu nějaký tunel. Nějaký tunel, jasně. Nebo nějakou banku. Vytuneluješ. Tunel do banky, jo. Tyjo, hele, docela je tady narváno těm, jako, hele, on troubí a já mu nemůžu odpovědět, sakra, bohužel, je mi tě líto, brácho, nemůžu na tebe reagovat. Tak koukneme se takhle, vidíte, tady máme to, že vezme sušený mlíko do linzu, máme tady očekáváno ve čtvrtek. Můžu svatek je živo, na té dvojice. A příjem ze zakázky je 7100, zbývající čas máme na to ještě 9 hodin, což je krásný, a zbývající čas na odpočinek, tady musíme zároveň spát, tak máme ještě 10 hodin a 57 minut. Musíte rozdít, abys mě dojel? Ne, ne, hele, víš co, nechápu, já mám poškozený návěs na 100%. Jak to? Možná to bude tím, že byl bugnutý. Já přemýšlím, že tu zakázku vzdám. To jo, to tě možná vyjde levně, než to dojel. To je docela smutný, jako. Počkej, takže jak já to udělám? Já budu muset zdát tu zakázku, ty, on se mi tam bugnul, ten pitomec. Tak to zkus načíst, to třeba nebylo lepší. Nemůžu, protože bude mi to stát 12 litrů. To ji radši nechám, než abych, to ji radši nechám tu zakázku, než abych zaplatil ten 100% poškození. To je tím, jak se mi to spavnulo vedle, víš? No nevadí, hele, já tě pojedu doprovodit pomaličku, kousíček v klídku a pak si vezmu jinou zakázku někde jinde, ale tady šlo jenom o to ukázat tu hru z toho Eurotrucku, že prostě ten mulťák zatím běží skvěle, až na ty menší chybičky, jakože máte poškozený náklad a pak za to platíte jako kráva, takže taková malá radost. Bomba, ty, ještě jsem si to ukládal. Jinak zkusíme to tady trošku rozkouřit, ať vidíme nějakou rychlost, dožedeme pomaličku Tondu. Moje obliba je prostě ty ostrý zatáčky brát kilo 30, uvidíme, jestli se nám podaří to někde vyšlehat, radši si pozici uložíme. Tak, právě vidíte Tondu, doufám, že to máš Tondu uložený, předjíždím tě zleva. Jo, no, jak jsi na 200 metrů a vždycky ukládám. To je dobře, je dobře, že to hraješ bezpečně. Tak, jak vidíte, prostě krajina tady funguje, krajina je krásná, jsou tady různý mosty, podjezdy.
koukám, a je to tam, poškození 5%, poškození 18% a jsme tady, jsme v lese. Hele, 33% a jsem na houbách. Dobrý, takže já dám načítat pozici, no, bohužel. Tak ještě jsem si to uložil. Tak, jak vidíte, tak prostě takhle hraje Darn Eurotrack, takže jakákoliv cesta mu trvá prostě o 3 hodiny díl, protože se musí 100krát vracet. Tak. Doufám, že mi zase neubíjíš pod kolama, jako no, to snad ne, já jsem to měl uložený za tebou, jestli si necouval. No hele, jsem na vozovce a můžu vyrazit. Koukneme na stav poškození, máme poškozený automobil na 2% návěs, teda teďkom žádný nemáme, protože jsme ho odezdali. Jelikož je ta hra zabugovaná, tak jste viděli, že přišel jsem zbytečně o 12 000, kvůli tomu, že jsem vzal kšeft, jo. Takže si tady na to budeme muset dávat pozor a brát si kšefty prostě, kde nejsou takhle buklí ty návěsy bokem. Tak Tondo, hele, jak seš daleko zhruba, kam až jsi mi ujel, to by mě zajímalo. No, 700 km to ještě mám. Tak. 700 km, to já nevidím vůbec. O, teď jsem dal uložit pozici a zastavil se čas, sakra, hele, já bych měl asi brzdit. Jsem tam znova. Jsem na boku, 16%, no nic, dámy a pánové, já myslím, že teď je na čase prostě tenhle ten díl ukončit, jenom jsme si ukázali, co všechno ta hra umí. Já se s vámi teda loučím z tohohle pohledu na boku, aspoň troška srandy, chtěl jsem dohnat Tondu, moc se mi to nedaří. Nic, kašlu na to, jakmile nemám připojený volant, tak už nejsem řidič. Takže jo, mějte se hezky, užívejte života, ahoj. Ahoj.